tiskové konferenci po skončení utkání HC Česobe pojišťovna Pardubice HC Kometa Brno s výsledkem 4-1. Zdravím oba trenéry a o hodnocení zápasu dovolím požádat trenéra hostí pana Karla Berana. Tak my jsme do toho zápasu vstoupili s respektem, jo, protože víme, že Pardubice má silný mančaft. Já bych řekl, že celý zápas se odvíjel. Já si myslím, že my jsme neodehráli špatný zápas, vytvořili několik golových šancí. Bohužel, že jsme udělali dvě hrubé chyby a tím pádem jsme ten zápas prohráli. Díky, slovo předávám Zdeňku Wednerovi, domácího sebe. Tak kdybych to měl říct úplně stručně, tak bych řekl, že makali samozřejmě všichni, ale největší podíl na té výhře má jedna Karel Vymelka, který nás podržel v situaci, kdy nás Kometa mačkala, měla šance. A první lajna, která to utkání dneska rozhodla. To je řečeno zjednodušeně, samozřejmě to mužstvo se vydalo. Já si myslím, že v závěru utkání bylo vidět, že jak naši hráči, tak hráči Komety toho měli docela dost, že se vydali. Měli z posledního, bylo vidět, že teďka byly tři těžké zápasy po sobě, že jak Kometa, tak my, že tu sestavu jsme měli nekompletní, že ti klíčoví hráči to otáhli docela dost. První třetině, přestože jako největší šanci jsme měli asi my, to bylo Geli 2 na nikoho, Petr Sikora s Tomášem Zahornou, tak si myslím, že Kometa byla trošku aktivnější, že těch šancí, když takovou vyloženou neměla, tak těch šancí celkově měla asi víc. Od druhé třetiny si myslím, že se nám to podařilo srovnat a ta druhá třetina de facto rozhodla, kterou jsme vyhráli 3-0, ale jak už jsem říkal v úvodu, nás podržel Karel Vymelka a byli jsme šťastnější v té koncovce. Takže jsme rádi, že máme 3 body, protože je to poslední zápas v roce, tak bych chtěl poděkovat všem fanouškům, kteří nás celý rok podporovali i ve chvíli, kdy se nedařilo, chodí tady nejvíc v republice, tak za tu podporu v tom starém roce bych mi chtěl poděkovat. Věřím, že nás budou stejně podporovat i v tom roce příštím, všem, včetně vás tady, přeju všechno nejlepší a vypadá to, že začneme po novém roce s trénováním střelby do prázdné brány, protože jsme si mohli ulevit mnohem dřív, podařilo se nám to asi až na 5. pokus. Děkuju.